Ahoj, já vás zdravím po delší době. Um, Dneska chci natočit video o těhotenství. A asi budu rozebírat jenom ten první trimestr. Uvidím, jak moc se rozpovídám, jestli se dostanu i ke druhému trimestru. Takže uvidíme. A já jsem se začnu úplně od toho začátku, protože těch věcí je tolik, co bych chtěla sdílet. Že já jsem se vlastně na tady to strašně těšila už od školy, když jsem šla studovat na porodní asistentku, tak si člověk udělá nějakou jako představu tím, jak jako o tom tématu víc ví, jde víc do hloubky, tak si udělá nějakou představu, jaký by se mu to líbilo mít, co by si přál, jaký by chtěl mít těhotenství, porod, co by chtěl jako zažít. Takže je to takový hodně jako barvitý, ta představa. A no, a to mi dalo pěkně zabrat, aby člověk na tom jako nelpěl a vlastně to pouštěl. A o tady tom asi to video bude hodně, protože to se tahlo celým prvním trimestrem tady to. No, když půjdu k tomu začátku, tak vlastně miminko to bylo plánovaný. A o to asi silnější ty pocity vlastně jako byly a ty představy. No a oba jsme se na něj moc těšili, takže když jsem to zjistila, tak se strhla jako v mý hlavě obrovská prostě jako spoušť myšlenek a představ, i když jako ty prvotní pocity byly ohromná radost a naděje. Bylo to hodně silný a krásný. A pak se strhla lavina prostě paniky v mý hlavě. A panika je vlastně jedna z věcí, která se tahla hodně tím, vlastně jako doteď je to věc, se kterou hodně musím pracovat, protože ta hlava jede prostě úplný prostě jako zahlcení a najednou tam prostě začaly jako běhat věci, co bych jako měla a tyjo, já vlastně jako musím jako k doktorovi a na nějaké vyšetření a už to tam jako začalo strašně jako najíždět a teď prostě no a jako jo, prostě všechny možné jako varianty, jak to budeme dělat, uspůsobit bydlení, protože jsme úplně neměli to bydlení jako hotový a tak, takže vlastně se spustilo jako úplně lavina všech tady těch jako myšlenek a jako co by kdyby a tady ty jako strachy vlastně jako o tu budoucnost. No, tak to tam jako začalo dost. A bylo pro mě jako hodně těžký ze začátku, než jsem si to jako začala fakt jako uvědomovat, že jsem úplně zahlcená v té hlavě, se jako dostat zpátky do toho těla a uvolnit se v tom. Uvolnit se jako do toho stavu. Pak přišlo takový jako krásný týdenní, zhruba 14denní období, kdy jsem si úplně užívala ten nový stav a pořád jsem na to myslela. Bylo to moc hezký. A pak začaly ty těhotenské nevolnosti. Tak to byla pro mě hodně dobrá lekce. Hodně dobrá. Pro mě to bylo úplný peklo, tohleto. Vážně to bylo peklo. Ve smyslu toho, že když to vidím jako zpětně, v ten moment jako si to člověk neuvědomuje, jo? Ale zpětně vidím, jak vlastně jako to těhotenství ženu mění. Ženu mění, připravuje jim ten porod. Úplně všechno probíhá přirozeně a spontánně, tak, jak má. Otvírají se témata přesně takový, jaký mají být otevřený. To, co si má ta žena v ten moment zpracovat, tak se jí jako otevře. Nemusí to vložně vyhledávat. Mám třeba kamarádky, který ty témata otvírali jakoby záměrně a chtěli s tím jako pracovat. To mi tam do té hlavy samozřejmě taky najelo, že bych jako měla vlastně si najít jako nějakou
terapeutku, která se mnou bude jako kontinuálně pracovat v přípravě na ten porod, jo, s těma tématama nějakýma, jak se jako postupuje. A pak mi došlo, že ne, že vlastně jako to tělo ví a celé to těhotenství jsem vlastně, tak jak mám ráda ten intuitivní pohyb, intuitivní tanec, řídit se vlastně tím pocitem v sobě. A tak jsem takhle přistupovala i k tomu těhotenství. Jo, ale musela jsem se hodně z té hlavy fakt dostávat do toho těla a uklidňovat se. Uklidňovat tu hlavu, tu mysl. Odbočila jsem ale, už nevím teď, co jsem říkala. Fakt, jak je to tolik, tak asi budu muset postupovat takhle nějak systematicky. A aby to dávalo hlavu a patu. Začaly vlastně ty těhotenské nevolnosti a bylo to pro mě hodně náročné, protože jsem vlastně ty změny nechtěla přijmout a dlouho jsem je nechtěla přijmout. Trvalo to fakt třeba celý ty 3 měsíce, než ono to jakoby ve mně nějakým způsobem rostlo, gradovalo, až to mělo to vyvrcholení celého toho, kdy já už jsem to prostě potřebovala nějak z toho celého systému, z celého jako těla prostě pustit. Co tam běhalo? Nebo vlastně jako o čem to bylo? O tom, že já jsem se nějak znala, měla jsem nějakou představu o sobě a na tý jsem tak lpěla, že jsem si nedovedla přiznat to, že každý den je jiný. Že se každý den probudím a to, co mi dřív fungovalo, teď nefunguje. Že je vážně každý den jiný. Takže mám nějaký svý, nebo měla jsem naučený rituálky, věděla jsem prostě, když dobrý, nevyspím se, dám si tady to na jídlo, tohle, pomůže mi to získat tu energii a tak dále, dám si meditaci, zacvičím si a tak. Prostě jako jela jsem hodně cyklickou ženu, že jsem přesně jako v jaký jsem jako ve fázi a věděla už jako k čemu víc třeba jako inklinuju, i když jsem na tom jako hodně lpěla a to jsem do té doby tolik jako nevěděla, že vlastně na tom až jako lpím a nepřipouštím si někdy tu změnu a tu realitu. No a tady mi to dalo pěkně na prdel. Jako pro mě to fakt byla úplně cesta peklem ty první 3 měsíce, protože mi nic z toho nefungovalo. Nic mi z toho nefungovalo, nezabíralo a vlastně to bylo pokaždý jiný. Ty hormony, oni prostě pracujou a bylo to pro mě jako mít permanentně PMS, prostě 3měsíční totální hormonální jako nerovnováha a vlastně jsem byla šíleně jako podrážděná z každý maličkosti a šíleně to jako jelo. Byla jsem prostě ponořená hluboko jako v sobě, jak kdyby mě to prostě stáhlo fakt jako dolů do té dělohy a všechno se odvíjelo od ní. Ta to prostě kompletně řídila. Moje chutě, spánek, odpočinek, témata, který mi tam jako výjížděly, věci, které mě jako nejvíc triggerovaly, tak jako by to řídilo si všechno ta děloha. Já jsem nad tím absolutně neměla kontrolu a kontrola to je téma, to je ňamka, protože pustit kontrolu je slušný. Pro mě, když mi moje mamka říkala, no ty jsi jako ten člověk, co tak jako má rád, když má ty věci jako pod kontrolou, tak jsem si říkala, to je blbost, já? To vůbec na mě nesedí, to mě nezná, taková já nejsem, no. Pěkně. Pěkný omyl. No. Tu kontrolu pustit není úplně snadný. A nedávno mi tam přišlo, jsem ležela ve vaně a najednou jako říkám, jak člověk může pustit kontrolu nad něčím, za co má zodpovědnost. Jo?
za co má zodpovědnost, za co je zodpovědný. Jsem zodpovědná za to dítě, jsem zodpovědná za samu sebe, svůj život. A zároveň tam nemůžu mít plnou kontrolu nad tím procesem, nad tím, co se tam děje. Nemůžu mít 100% kontrolu. A jak jako společnost se snažíme vlastně celé to těhotenství pod tou kontrolou mít. Všechny testy, a to vím i z té školy, co všechno se jako dělá jako rutině, proto jsem vlastně z té školy odešla, nedokončila jsem ji, protože jsem prostě nemohla pokračovat, jenom abych si očkrtla v tabulce, že jsem tady to splnila, tak bych prostě ženu třeba nastřihla jenom rutině a ona pak bude mít prostě z toho trauma nebo následky si ponese nějaký jako fyzický z toho, že já jsem jenom potřebovala splnit rutině prostě 50 nástřihů do školy třeba, jo, anebo i v praxi, jak to chodí v nemocnici, tak plno věcí se dělá rutině, jenom aby jsme si tam očkrtli ty kolonky. Ale o tady tom můžu mluvit zase jako jindy. Vlastně se jako snažíme kontrolovat to těhotenství, mít to pod kontrolou a to nám dá aspoň nějaký jako pocit, že dobrý, víme jako, co se děje, o co jde. Mám to pod tou kontrolou, všechny ty testy, když jako udělám, tak mi to dá tady ten pocit. A ono to tak není. Vůbec nikdy to pod tou kontrolou nemáme. Ani když chodíme na všechny vyšetření a máme to všechno jako potvrzený od doktorů. Čímž tady jako nechci nabádat, že to je špatně, nechodit k doktorům, to ne. Jenom se zamyslet vlastně jako nad tím přístupem. A proč se co dělá a jestli to tak vlastně jako cítím, že je to potřeba. Že tam chci, že třeba mě to nějakým způsobem uklidní a jdu tam. Jo. Ale když cítím, že nemám tam teď chodit, necítím, že prostě mám jako, člověk to vlastně jako cítí. A pak je jako na něm, jestli se dá tou cestou té hlavy, kde jsou ty obavy, strachy, ta představa, ta hlava to chce mít pod tou kontrolou. A nebo jestli se jako obrátí dovnitř a vlastně začne důvěřovat tomu vnitřnímu, intuitivnímu pocitu, který je naprosto v souladu jako se vším, s vaším tělem, s nastavením, se vším kolem. Prostě je to něco nějaký, jakoby, ta intuice je pro mě něco to nejpřirozenějšího, jako božského, co nás jako vede. Když tomu dáme tu důvěru, tak to může být ohromně obohacující pro nás. A příjemný a jako v souladu, jemný k nám. A nevytváříme si tím ten odpor a ten tlak. To, co ve mně vlastně probíhalo v tom prvním trimestru, když mi bylo jako hodně špatně, tak byl ten odpor. Hodně jel vlastně odpor k tomu přijmout, že teď je to jinak a každý den je to jinak a ráno se probudím a nevím vlastně nic. Začíná to úplně na novo a každá ta minuta je totálně proměnlivá. Takže jako dovolit tomu, ať se to děje, jo, bylo pro mě strašně těžký. Kdyby mi to někdo řekl, tak si to nedovedu představit. Ale takhle skrze tu zkušenost, jako dovolit, ať se to děje, ať se děje ta změna, ať se to jako mění, bylo ohromně náročný. Jak jsem říkala, že to mělo to vygradování, tak vlastně mi pomohla, už jsem úplně bytostně cítila, že to potřebuju vypustit z těla, Oshova dynamická meditace. Třesení, to je skvělý a to mi moc pomohlo na to všechno jako pustit a fakt to mělo to takovou jako katarzi. A neříkám, že to tak nutně musí být, jo, tady to zrovna tak bylo, že to tu katarzi mělo. Protože to ve mně bylo nějakým způsobem strašně nastřádaný a byla jsem jako šíleně
z toho jako ve stresu, nervózní, ta panika v té hlavě prostě jako jela. Zajímavé bylo, že jako tohleto vlastně se všechno jako dělo a druhá rovina byla ta, že tady zahlcení prostě, tady ta panika, myšlenky, tohle, tady bylo jako jenom pocit cítím, věřím a v pánvi byl úplnej zen a klid a tam bylo jenom já vím, jo, já vím. Takže v těch zásadních rozhodnutích jsem se spolíhala na ten vnitřní pocit já vím, o který jsem se opírala a ke kterému jsem se vracela pokaždý, když ta panika najela. Zpracovávala jsem si tam plno věcí. I v terapii, když jsem jako cítila, že potřebuji jít i do terapie, že už je toho hodně. A otvíralo se tam. Zajímavý bylo, že mě to vážně na tom začátku dostalo do období, kdy jsem já asi byla prostě malý jako embryo a vajíčko, co se jako takhle vyvíjí, tak tam bylo hodně témat, který se mi začaly otvírat úplně jako sami, aniž bych já to vyhledávala nebo se prostě v tom hovně nějak rejpala, tak to tam prostě jako šlo. Zvědomovalo se to. No a takže jsem s tím pracovala, všímala si toho, pomohlo mi hodně psát si deník, psát si sny, ale primárně to pro mě bylo každý den takový boj o přežití, protože jsem byla fyzicky hodně unavená a hodně slabá. Bylo krásný teda, že moje tělo už před tím těhotenstvím jsem měla oslabenou slezinu a chodila jsem k čínský doktorce a ta mi furt říkala, jestli polívky, vynechy sladký, potřebuješ prostě zahřívat, potřebuješ teplý, hodně jako zeleniny. Věděla jsem to, lajdala jsem to, jo, nebylo to tak, že bych to držela, pak se mi to na tom zdraví vždycky ukázalo a tou stravou se mi to hodně vždycky srovnalo, když jsem fakt to teplý jedla, že mi to dělalo dobře. Teď v tom těhotenství jsem v tom prvním trimestru nemohla jíst vůbec nic sladkýho a to sladký miluju. Nic sladkýho, samý polívky, samý teplý jídlo. Prostě fakt, jak říkám, že si to řídila ta děloha, tak si to prostě řídila. A jedla jsem, já byla schopná sníst prostě celý hrnec polívky. Jo, dělala jsem obden skoro polívku, teplou. Potřebovala vlastně ta slezina zahřát, protože ona má na starosti vlastně hormony a krev a souvisí vlastně s dělohou, s vaječníkama. Takže já si myslím, že tam prostě bylo nutné, abych fakt tomu tělu přesně dala tady to, aby se to po hormonální stránce, protože jsem ty hormony měla rozhozený i před tím těhotenstvím, tak se to tady tím jako hezky srovnalo a to tělo si to prostě řeklo a úplně nekompromisně a to mě hodně překvapilo, jak je to nekompromisní, ty chutě a vlastně jako celkově to, co jako mám sníst, tak bylo úplně nekompromisní a strašně jasný. Prostě to tělo si jako nechtělo pustit dovnitř, do sebe, do těla. Nic, co by nebylo čerstvý, co by nebylo teplý, co by prostě jako mu neudělalo dobře. Vůbec jsem nejedla žádný chleba, neměla jsem na to chuť žádný sladký, minimum prostě pečiva. A převážně samý pořádný teplý jídlo, samou zeleninu, maso, třeba jako 1-2krát týdně maximálně, víc jako ne. Ale hlavně jsem jako potřeba pořád jako pořádný teplý jídlo, aby to bylo jako fakt jako vydatný teplý jídlo. A vlastně mě neuspokojila ani jako svačina, jak všude tam na těch chytrých webech vždycky píšou, no svačinky si noste do práce, aby prostě, jo, že ještě když jako ženy třeba zvracejí v těhotenství a tak prostě něco jako malýho a sladkýho po ránu a tak. Vůbec. Já jsem prostě vždycky potřebovala pořádnou teplou polívku ideálně.
A nebo po ránu teda jabko mi pomáhalo. Ale jako stav, že mi bylo fakt jako na omdlení už od rána a prostě blbě a byla jsem slabá a neměla jsem energii a nebyla jsem schopná si jít ráno zacvičit jogu na lačno, tak to bylo pro mě úplně strašný. A já jsem to jako nemohla pustit v ten moment, nešlo mi to hned. No. Takže to takhle to trvalo. To vygradování to mělo někdy okolo toho 3. měsíce, kdy to jako už vygradovalo a pak už to začalo jako klesat, kdy jsem jako pochopila, že je to odpor ve mně hodně silný, který lpí na tom, jaká jsem byla předtím, na té představě o sobě, co mi funguje, představě o mém těle. No, chápu, proč se tomu říká jiný stav, protože v ten moment jsem si připadala jako někdo úplně jiný, kdo to tělo vůbec nezná, kdo nezná samu sebe a učí se s tím zžívat. A proto mi možná bylo i tak špatně. Ten odpor vlastně v tom solaru hodně byl. Pomáhalo mi si třeba prodýchávat teda solar, uvolňovat se v tom těle. A málo kdy mě to ale pustilo se tady tomu jako víc věnovat, že jsem v ten moment byla tak jako hodně v té hlavě, v řešení toho, jako jak ten stav, jako vlastně myšlenky byly jenom na jídlo, jo. To je pravda, že jsem vlastně Dominikovi říkala, jak jsem z toho zoufalá, protože myslím jenom na jídlo a spánek. Vlastně, no, to bylo jako veškerá nebo pozornost. Ty myšlenky jako, těch bylo mnohem víc, ale pozornost byla schopná plynout jenom k tomu, jestli, když někam jdu, mám jídlo sebou, jestli mám jako nakoupeno, navařeno a tak, a vlastně se to fakt týkalo jenom jídla a jenom spánku. Trošku mi to připomínalo, když jsem se připravovala v 18 na soutěž ve fitness a držela jsem přísnou dietu. A to tělo bylo z toho jako tak zblblý, že vlastně nebylo schopný se soustředit na nic jiného, než na to jídlo. Takže vlastně ta jakoby nějaká jako pohybová aktivita pro mě v ten moment moc jako nebyla. Nedokázala jsem tu pozornost na to naplno jako zaměřit i na to tělo, na to uvolnění. Takže mi šlo to uvolnění jenom skrze třeba prodýchání si toho solaru a uvolnit to, když je mi špatně. To bylo asi jediný, kam mě to pouštělo, no a pak to vygradovalo vlastně, že jsem to fakt jako už potřebovala jako hodně dynamicky pustit z toho, z celého prostě toho systému, no. No. Takhle se vlastně překlenulo tady to, začalo to být lepší. A no a postupně už jsem jako cítila, že se jako poznávám už zase v něčem. A bylo to jako hodně obohacující. Kolik máme? 23 minut. No, tak možná načnu i ten druhý trimestr. No, to tak na sebe navazuje. Takže začnu být vlastně líp už po těch 3 měsících. A on to většinou ten zlom teda je kolem těch 3 měsíců, že ustávají ty nevolnosti. Měla jsem už víc jako sílu, energii. Když tak se ještě vrátím, asi kdybych na něco zapomněla takhle ohledně toho 1. trimestru. Pak jak mi začalo být líp, tak vlastně už jsem jako byla schopná se hezky jako cvičit, myslet, dát tu pozornost i jako k tomu tělu, který si začalo to hodně říkat. Hodně jsem začala meditovat, to mi dělalo moc dobře právě jako na tu hlavu, na to jako uklidnění a dostání se zpátky k tomu pocitu, že vím prostě. V té pánvě je takovej jasný pocit, že vím, co dělat,
a, a prostě vím. Takže jde o to vlastně jenom se tam jako dostat k tomu, uvolnit do toho, nebránit tomu. No, pak vlastně v tom druhém trimestru už není tolik co povídat, protože to vlastně trvá ještě teď a to si neskutečně užívám, mám už energii, je to fajn. Je zajímavý, jak pořád teda ty chutě takhle na to teplý, na ty polívky převažuje, ale už jako to není to tak jako striktní, jak na tom začátku, kde vážně vnímám, že jak je to, ten začátek je opravdu jako nejkřehčí, je to jako vážně, prostě tam vzniká ten život, úplně jako ty buňky, všechno, to je tak krásný, jak se to tam jako všechno tvoří. A přijde mi to jako ohromně jako křehký, jo, v ten moment. A ono je. A náchylný právě jako na něco zvenku, co bychom tam jako dodávali, jo, chemického, i jako skrze ty potraviny. Takže já jsem tam vážně měla jako totální, jak jsem říkala, tu stopku v tom jídle a i vlastně jako fyzicky, že jsem cítila, že tam prostě dovnitř nic nepatří v ten moment. Vůbec nic. Jako do vagíny. Prostě vůbec tam byl jako totální jako ne. Nic. Takže fakt jsem jako zůstala v tom pocitu, že vím, že prostě to takhle cítím, že je to takhle dobře a dělám to nejlepší, co vlastně můžu pro sebe, pro své tělo, pro miminko. A nijak jsem do těch prostě procesů nechtěla zasahovat, necítila jsem to. A respektovala jsem to a mám z toho radost. Mám radost ze sebe, že jsem to poslechla. Byť fakt v té hlavě byl jako hodně chaos. Takže jsem se vždycky vrátila do těch pocitů v té pánvi, kde to cítím. A no. Že jsem dala vlastně, měla jsem hodně pocit, že vlastně jako dávám tam a opečovávám vlastně jako ten prostor, ať se to tam jako děje. A fakt jsem tam nedávala, nechtěla tam žádný rušivý elementy, ať prostě to má možnost prostě využít ten plný potenciál a no. A řídila jsem se tím tělem hodně, no, v těch věcech. To bylo silný. No. Přijde mi, asi teď budu mluvit tak jako víc obecně, protože všechny ty věci, co jsem si vlastně jako prožila do posud, si porovnávám s tím, co nás učili ve škole, co vlastně o tom těhotenství čtu nebo slyším i takhle od jiných žen a kamarádek. A co čtu v komentářích na sociálních sítích. Tak si uvědomuju, jak přesně jak jsem řekla na začátku, to tělo je nastavený na to, aby přirozeně prožilo těhotenství, porod, mateřství. Je to jako v nás přesně v každé buňce zakódovaný, že ta příroda to zařídila tak, aby ta generace prostě pokračovala, nebo aby vlastně jako to lidstvo nevyhynulo. Takže v nás jsou tyhle ty úplně primární, základní formy, jak jako to tělo má prostě přežít a pokračovat dál, zakořeněný v každý buňce. Prostě to tam je. My to víme, jo. Naše tělo to ví. Ale my jsme často tím životním stylem odpojení od toho těla. Hodně. Nevnímáme ho. Nevnímáme hlas té intuice, která právě reaguje tady na ty jako úplně vlastně to nejpřirozenější v nás a dává nám to vědět. Ta intuice to může u každého trošku vypadat třeba jinak. Jo. Ale tím, že my jako nejsme naučený jí poslouchat, pak ta žena otěhotní a učí se to.
nebo respektive je k tomu úplně automaticky vedená. Najednou se to jako začíná zevnitř ozývat. A čím víc si myslím, jo, jako jsou to všechno nějaké moje myšlenky, čím víc jako ta žena od toho odpojená je vlastně a nechce to, protože má v hlavě tu představu, jak to má vypadat, lpí na té představě, vzniká tam ten odpor. A když s tím jako nepracuje, s tím přijetím toho přirozeného nějakého pulzu v ní, který jí prostě ty kroky jako udává, říká, ta děloha, fakt jsem měla pocit, že děloha si to prostě úplně řídí. Ta je prostě ten šéf, který tam to teďkon prostě si to manažuje. Když ta žena tam ten odpor má, vidět to nechce si to připustit, i tady tu intuitivní složku v sobě, anebo ten hlas, který jí k tomu vede vlastně, do jiných věcí, než jaká je ta představa, tak vzniká postupně ten tlak a ten odpor. Je to hodně intenzivní, když jsem si to zkusila na tom začátku, když jsem jako s tím úplně jako nechtěla, ono to, a to je to úplně normální, že člověk to tam jakoby má ten odpor, jo? Neříkám, že to je něco jako špatného. Vůbec ne. Je to právě to, že to narazilo na něco, co se musí rozvolnit. Jo? A zase to něco narazí, musí se to uvolnit, aby to prostě proudilo dál. Když tam ty odpory jsou a držej to a nechtěj tu změnu prostě pustit. Já prostě budu lpět na tom, že prostě jsem to jako tehdy měla tak a chci se toho držet, nechci to ztratit. Chci taková být i v těhotenství, i po porodu a jsou tam už ty strachy na to a co když taková už pak nebudu. Třeba, jo, to je příklad, aby si to dovedli představit. Tak to člověk drží a nechce to pustit a není to už uvolněný, jo. A to nemusí být jenom v té jedné věci, těch věcí může být právě mraky. A oni se postupně můžou otvírat ještě v tom těhotenství, že jo, čím víc to těhotenství vlastně jako pokračuje, tak tím víc to naráží, tím víc to tu ženu, ten prostě vnitřní proud přirozený vede k tomu, aby se stala tou matkou, aby všechno proběhlo. Všechno, aby proběhlo přirozeně a vlastně co nejlíp pro její tělo a i pro její dítě. A tu těhotenství během porodu a po porodu. Je to tam prostě zakódovaný. To tělo nechce, jako aby ta matka prostě během porodu umřela, protože prostě jako by si tam nevyřešila tady to, nebo jako prostě já věřím, že to tělo má hlubokou propojenost s tou psychikou a všechno se tam odráží. Každý té části těla to tam můžeme prostě vnímat, cítit, že tam se prostě ukládají všechny ty věci od početí až prostě po smrt. Si to tam prostě v tom životě, v tom těle ukládáme a neseme. A když ta žena nechce tomu proudu to dovolit, aby se uvolnila do té přirozenosti, tak se to kouše, tak se to seká. A čím víc to drží, nepracuje s tím, tak tím víc se to jako ten proud zadržuje, podle mě. Mám takový jako pocit. A takhle projde tím těhotenstvím, kdy to jako vlastně drží na sílu každou jednu věc s tím odporem, nabývá to. Jo, kde je odpor, tak tam vzniká jako přetlak až takovej, jo, takže vlastně, jo, odráží se to pak do té psychiky, takže na to ventiluje úplně jiným způsobem ven, prostě křičí na děti, na psa, na manžela, vlastně to jako cítí, že je prostě nějak jako nasraná, cítí ten přetlak, neví, z čeho to je. Jo, myslím, že to znají prostě úplně všichni. Protože to je úplně vlastně běžná věc v životě. Jenom v tom těhotenství je to o to intenzivnější, že ta žena je vlastně k těm vnitřním procesům vnímavější a pokud tam ten odpor má a nechce to vidět, tak tím víc proti tomu jako bojuje.
No, čím se dostávám až k vlastně jako k porodu, kde vlastně jako chceme, aby to proběhlo přirozeně, ale když držíme plno těch věcí a vlastně nenecháme ten proud přirozený v nás, aby otvíral ty věci, aby to prostě čistil, aby to měnil, aby prostě žil tím životem a šel, tak i ten porod se začne kousat. Jo, je to strašně propojený prostě s psychikou, protože jak jinak si nedovedu představit, že prostě existuje tolik a plno žen s naprosto fyziologickým těhotenstvím, který jdou do porodnice a prostě přirozeně neporodějí. Jo, to byla věc, která mě na škole strašně vlastně zajímala úplně nejvíc a iritovala, protože jakože jak je to možný. Jo, podle lékařů, všech těch vyšetření, doktorů, testů, je žena fyziologicky naprosto v pořádku, je schopná porodit, dojde do porodnice a hororový příběhy, protože to skončí prostě rozhodně jinak než přirozeně. Ptám se tedy, jakože kde je ten problém. Jo? Když vlastně to máme pod kontrolou, celé to těhotenství, z toho lékařského hlediska, ale dojde k porodu a vlastně jako to nejde. To je otázka. Každý si to může zkusit odpovědět, co jemu tam k tomu přichází. Samozřejmě je plno věcí, že v té porodnici to asi úplně jako přirozený tolik není. Že vlastně jako ten proces tam je už jakoby je hodně tím, jak je ta snaha to mít pod tou kontrolou, tak je to vlastně do toho přirozeně tak zasahovaný, že tím vlastně ty komplikace vytvářejí hodně. A to, co je komplikací k porodu, tak se ukáže v těhotenství. Jsem o tom přesvědčená, že to tělo, a je na to i plno statistik, a i odborníků, porodních asistentek, že to tělo chce přece přežít. A miminko chce přežít, je to prostě v tom těle daný, takže to ten problém prostě ukáže. Už dopředu. Jo. A i ty komplikace. Na škole mě teda nejvíc vlastně bavilo pracovat s tou psychikou, protože jsem viděla, jak ta psychika může zamávat s tím průběhem toho porodu. Jak psychika vlastně může úplně z toho normálního těhotenství způsobit trauma na celý život. A to mě vlastně na tom doteďka zajímá úplně nejvíc, tady ta psychika. Já když jsem vlastně otěhotněla, tak jsem najednou se to na mě valilo ze všech stran. Já říkám, ježiš, tady ten kurz bych chtěla, no a od tady ty porodní asistentky, tam je to úplně super, tam je úplně sedí, tu mám ráda, tak i ten kurz od ní bych chtěla a tady to se mi taky líbí, vlastně je toho strašně moc do jako předporodních kurzů, přípravy pro těhotný a tak dále. I vlastně já mám k porodu jdu a i tak jsou věci, které mi prostě vlastně v tom těhotenství chybějí. A úplně jako no, bych si je tam třeba přála mít víc. Jo, i takového jako člověka. A to je věc, nebo to, co mi chybí, je vlastně jakoby někdo, kdo se víc a do hloubky zabývá tady tou jako psychikou. Právě jak se jako mění ta osobnost, jak se mění to nastavení vlastně jako toho člověka, té ženy v průběhu toho těhotenství
a vede to k mý přípravě na porod. Bylo dosaženo. Tak snad se mi to ještě nahrává. No. A vlastně teda, jakoby tady ta psychika a někdo, kdo by vlastně jako se mnou dejme tomu jednou za 14 dní vlastně jako mluvil o tady těch jakoby proměnlivých věcech. Jo, mám terapeutku, ta je skvělá na nějaký témata, ale chybí mi, nebo chyběl mi od začátku tam ten člověk, který by prostě jednou týdně se mnou měl prostě nějaký jako call, nebo si sednul a vlastně bychom mohli mluvit o těch jakoby psychických jako změnách, které nastávají. A vedl by mě nejenom jako, že mě vyslechne, protože duly vlastně tady toho jsou, že vyslechnou a jsou tam jako ta podpora, ale mně jako se líbí, když je to s tím jako terapeutickým přesahem a trošičku mě ten člověk vlastně jako je schopnej i do té hloubky jako navíst a trošku mi jako ukázat ty souvislosti, s tím to jako může souviset v mém životě a vlastně mi pomůže s tou změnou. Tak to je věc, která mě ohromně zajímá. Hrozně mě to jako fascinuje, jak se jako fakt ta psychika prostě té ženy mění a jaký to prostě vede úplně jako přirozeně. A ty témata se otvírají. Takže vlastně tady to je věc, kterou bych se chtěla zabývat. Asi ještě ne teď v tom těhotenství. Teď chci mít jako víc takhle klid na sebe a na miminko, soustředit se na tady to, ale cítím, to jsem věděla teda už i na škole, že se k těhotenství, porodům, takhle jako k práci se ženama, tady tom odvětví vrátím. Ale že to bude, až budu mít osobní zkušenost. Že já jsem člověk, že prostě všechno potřebuji mít vyzkoušený na svém těle, sama na sobě, abych se dokázala do toho tématu jako naplno ponořit a nacítit a abych prostě jako fakt věděla a měla tu zkušenost, o čem to je. Takže cítím vlastně, že to přichází teďkon. A třeba po tom porodu, až budu na mateřský, tak se tady tomu budu věnovat víc. A no, tady to je jako ta psychika, no. Ta psychika a uvolňování přes tělo, to je úplná jako samozřejmost, protože přes to tělo se to uvolňuje úplně, za mě, úplně nejlíp. Jo, prostě ten dech, pohyb, a nemusí to být tanec, ale dech, pohyb, jakýkoliv, který tam v ten moment člověku přichází, tak to přes to tělo člověk krásně pustí. Takže asi za mě takhle. Už mě k tomu asi nic jiného nenapadá. Takhle zatím jsem s váma chtěla sdílet skrze ty videa vlastně tady to moje období. Určitě by se mi totiž asi líbilo, kdybych něco takového i mohla vidět já za video v těhotenství. Protože mě vždycky baví, když člověk do té hloubky jde a nebojí se mluvit i o věcech, co jsou pro něj těžký. Ne jenom jako o tom, co zvládá, ale i vlastně, co je náročný, co se mu nepovedlo. Když jako to říká celý, no. A jde hlouběji do sebe a pracuje nějakým způsobem s tím, co tam přichází. No. Asi všechno. No. Tak, když budu cítit další video, tak vám nahraju další video
dalších měsíců. Každopádně, kdybyste k tomu měli nějakou otázku, tak mi klidně napište. Kdyby vás něco zajímalo. Tak jo, já se s vámi rozloučím. Mějte se hezky. Ahoj.